Moje jméno je Rokovej.cz a vítám vás u tohoto našeho dílu ze hry GTA San Andreas Multiplayer z Craftyho pařby. Dneska tu máme další díl zaměstnání. Tentokrát budeme, jak si můžete pošinout, tak za mnou. Máme tady dílnu a máme tady zaměstnání mechanik. Pozdravte do videa, jinak máme tady Upper Bua, s kterým to tady budu normálně natáčet. A je tady Pokololo. I Pokololo. No, ahoj, tak pozdrav. Čau. Ale normálně dáme je zaměstnat. Když dáte zaměstnat, tak vám tu vyběhne, že máte nové zaměstnaně mechanik, opravujete hráčům vozidla s příkazem lomeno O, alebo lomeno opravit, a vo vozidle Town Truck ide zapnout misi a pomocou lomeno mise. Takže jestli si může vzít skin, ano. Takže takhle vypadá zhruba skin, abyste věděli. Já bych se teda vrhnul asi teda na tu misi nejdřív, než budeme dělat tu druhou misi vlastně, kde můžeme dělat ve městě. Tak jo. Pokololo, kde jsi šel? Já jsem vzadu a nejdeme nastartovat tu track. Ale, takže Upper Bua tentokrát bude řídit. Koukneme se teda, normálně dej lomeno mise, já to zkusím taky. Jo, nejsem řidič, takže počkejte, já si teda skočím asi do jiného auta, ať to vidíme teda z těch různých pohledů. Já koukám, že mě to označilo tamhle tím směrem, že pojedu tady tudy a ty kudy. Mě někde tam dozadu. No pojďme prostě někde. Pokololo si tu? Teďka momentálně někdo po mě střílel, takže Pokololo. Pokololo je... Jemu to spadlo. No, každopádně, já mám tamhle checkpoint, já nevím, jak jsi na tom ty. Já jsem na opačné straně. Aha, no. Takže já mám checkpoint tady. Čím se to vlastně dává dolů, ten hák? Zaháknout, sa mi zdá, a nejsem si jistý. A Pokololovi to spadlo. Aha, no tak nic. Takže ty sa s ním rozpráváš, že on tu nie je. Malý fail. No, každopádně, já jsem si tady vzal teda blistu. Koukám, že teďka odtáhnu teda blistu. A kouknu se teda, jestli máme to odtáhnout na to daný místo. Nebo, jo, aha, takže a prbo, ono se to teda má svážet všechno k policijní stanici, že jo? Nevím, tak tam se můžeme stretnout. A ještě, že ty auta, čo odťahujeme, tak oni jsou vždy nějak zle zaparkované, alebo tak. Takže, jo, odťahujeme právom, nielen tak. Ano, takže, ale vlastně i ze zábavy můžete si vzít normálně tady to auto, nemusíte být vůbec zaměstnaný jako mechanik, dáte normálně zaháknout, že jo? Mhm. A normálně si je taky můžete odtáhnout, takže vůbec to není o tom, že byste museli být zaměstnaný, ale můžete normálně takhle si to odtáhnout kdykoliv a cokoliv v podstatě. I když neděláte misi. No. By the way, mě písal Noé, že mi nemáte dávat odběry, že jsem noob, tak děkujem, Noé. Ne, každopádně určitě odebírejte Upper Bua, budete ho mít v popisku určitě. Čau. Můžete kliknout i tady někde, teďka se ukáže i odkaz na jeho video, takže protože my teďka točíme, vždycky budeme ty série točit oba dva naraz. Takže můžete se určitě kouknout i na jeho verzi. No. Rokovo video a jeho kanál budete mít v outre, takisto. Jako minule. OK. No, mě to dalo, nevím jak tobě, ale mě to dalo 2800. A i mě, a 65 XP. Takže řekl bych, že docela co se týče XP, je to docela slušný. Není to úplně nejhorší. I když teda těch peněz by mohlo být víc. Za to, že tady jako jezdíme takhle. Ty máš úplně to auto sničené. Já vím, já to mám úplně nějak rosto. Takže já tak nevím, počkej, jestli... tak já ti ho rovnou opravím, jak to jde. Jo, vlastně to jde taky rovnou. Můžeme říct teďka, že vlastně další ta jakoby mise ta vedlejší, že vy když jste zaměstnaný, a nechcete jezdit tady s tou dodávkou, prostě různě, jo, promiň, já jsem odešel, vystoupil. Tak vlastně vy můžete dát normálně lomeno O a tím vlastně opravíte auto tomu danému hráči vlastně. Musíte dát O a lomeno jeho ID, které má zanikol. A dostanete za to 1050 dolarů a 50 XP. Teraz to můžeš ti vyzkoušet na mě. Takže vlastně můžete vidět dokonce, že tady to je daleko víc výhodnější, než kdybyste tady jezdili tady s těma dodávkama. A... Jo, vidíte, že 1050. No, že a když vám někdo opraví auto, dostanete 15 XP. Ano, to taky vlastně. Takže, co bychom ještě? Mohli bychom asi udělat ještě jednu misi možná.
Mhm, to bychom mohli. Protože ono to je nějaký kratší, takže já klidně... Ono asi mimo ten to nejde, že jo? Když seš mimo to území, mimo tu opravnu. Jo, jde taky. No, jde. Takže vlastně můžu dát rovnou lomenou mise. Já jsem trošku teraz asi zjistil, no, že já nenahrávám audio, takže... Já teďka jedu, koukám na Industries, možná za Industries. Kam tě to tebe hodilo? Já nevím, asi 100 metrů od policejní stanice. Každopádně tady to auto vůbec není špatný, tady to služební auto, takže bych řekl, že co se týče celkově těch služebních aut, tak tady to je jedno z těch výkonnějších. Mimochodem taky všechny tady ty služební auta si můžete koupit vlastně tady podél pobřeží vlastně San Fiera. Když pojedete vlastně podél toho pobřeží a najdete to i v GPS, já teďka nevím, jak se to jmenuje, ale normálně služební vozidla, že jo? Asi tak nějak. Nějak tak by se to mělo jmenovat. No, já si odtáhnu teda i tady to auto. Tak, já tady odtahuju tady to, teďka nevím, jestli se to jmenuje Stalin, tady to auto, anebo jako jiný prezident se to jmenovalo, teďka nevím přesně, ale... Ale jo, tady je jedno auto, který se jmenuje Stalin normálně. A ještě jedno a teďka nevím, jak se jmenuje. Ale můžete Obama. Si... Cože? Nič. Ale mimochodem taky jste si mohli všimnout, že teďka jak jsem naboural do toho stromu, tak normálně to auto se vyháklo a tím pádem mě to nezrušilo ani misi. Takže se vůbec nemusíte bát, že když vás někdo... někdo by vám to auto vyháknul, že by do vás naboural, tak normálně vám to nezruší tu misi, takže můžete být v klidu. Jej, ty vole, teďka jsem to pořádně sešvihnul. Tak, uvidíme, teďka jsem možná i zničil to auto. Ne, nezničil, koukám, že to je furt ve stejném stavu. Takže uvidíme, kolik nám to dá. Taky 2800, takže furt je to stejný. OK. Tak. To by už asi mohlo být všetko, ne? Jojo, pro tady to videjko by to bylo teda všechno. Řekl bych, že jsme asi zmínili úplně všechno, co se týče tady toho zaměstnání. Nic jsme snad nezapomněli. Kdyby jo, tak klidně nám to můžete napsat do komentářů. Určitě budeme rádi teda za každý like, za každý odběr. Koukněte se teda na aprobu a... Ano, co jsi chtěl říct? Že mohli byste dávat lajky, protože ono je dost zložité zohnať pokolola alebo hoci koho, aby jsme to video mohli natáčet. Toto video už je plánované týždeň a... Jo, až teraz to natáčeme. Ano, většinou vždycky se to stane, sejde tak, že buď nikdo z nás je prostě jakoby nedostupný, že prostě nemůžeme zrovna natáčet, anebo i ten třetí, ten host je nedostupný. Každopádně, pro další díl bychom si teda určitě můžete nám napsat do komentářů, jestli byste chtěli s námi natočit další díl, určitě teda napište. My bychom se vám když tak ozvali. No a určitě taky nezapomeňte, co? Hlasovat anketa v popisku. Takže si vyberte, které povolání chcete na budouce. A to je všechno asi. No, to je asi tak všechno. Takže my se s vámi loučíme. Pro tady to video by to bylo teda všechno. A zatím čus mývalus. Čaute. Tell me that you love me.